Hele, 21. Stříbro. Tam jsem nebyl. Meďo, tenkrát si na to neměl. Ale bej ti dneska 21, tak bereme zlato. Pan Krupička. Tady. Dobrý den. Pavle. To víte, paparazzi. Málem jsem vás nepoznal, tak jdeme na to. Aha, ja, ja. Tak, jak vypadáme? Právě začínáme. Vypadá to dobře. Myslím, že se nám to povedlo. Sestři? Ty, co to je? No, říkal jste jasně. 21. Žádná hvězda nechce chybět. Koukal jsem na to, jo. Chce to vysunutý blok a krajní beci brousit lajnu. Šš, šš, šš.